pátek 18. května jsme pro vás natočili na Spartaku záběry z tréninku, které jednotlivé týmy měly. A o rozhovor jsme požádali kapitána A mužstva Vojticha Machače. Kapitáne, jak často trénujete? Trénujeme třikrát týdně. Scházíme se teda v nižším počtu, než bychom byli rádi, ale snažíme se. No. Pak jsou samotný zápasy, ty jsou jak často? Máme za sezonu 30 zápasů. Jak se vám vede? Po fotbalové stránce mohlo by to být lepší, ale myslím, že to je odraz celého toho našeho snažení a fungování celkově. V sobotu 18. května vás čeká další zápas, kým to bude a je to těžký soupeř? Bude to zápas s Poděbradama a je to soupeř ze spodku tabulky, jako jsme my, takže by bylo zapotřebí vyhrát za 3 body, zabrat naplno. Na jakém místě je A mužstvo Spartaku Příbram v tabulce? Nacházíme se ve spodních částech tabulky a každý utkání je pro nás důležitý. Musíme sbírat body, jak to jen jde. I o víkendu 18. a 19. května se na Spartaku hrál fotbal. A přestože se mužstvo A Spartaku Příbram velmi snažilo, nicméně prohráli s týmem Poděbrad 1-2. Gól vsítil Machač. Mužstvo B muži se utkalo s TJ Kosova Hora a prohráli 1-5. Za spartakovské vsítil Hančár. Starší dorost se utkal se sportovní školou Plzeň a prohrál svůj zápas 2-0. Mladší dorost se utkal se stejným soupeřem a prohrál 3-0. Starší žáci si to rozdali s FC Mělník a vyhráli 1-6. Za příbramské dávali gól Jeník 3x, Tillinger, Kapras a Burda. Mladší žáci se utkali také s FC Mělník a vyhráli 6-4. Za spartakovské vsítil Drobílek Michal 6 gólů. Mladší žáci Bčko sehráli zápas TJ Ligmet Milín a utkání skončilo 1-1. Za spartakovské dával gól Drobílek Tomáš. Starší přípravka A se utkala s TJ Sokol Jesenice a utkání skončilo 4-6. Pro spartakovské starší přípravka B se utkala s TJ Stará Huť a zápas skončil 5-5. Za příbramské dávali góly Burda 3x a Kolář 2x. Mladší přípravka Ačko sehrála fotbalový zápas s TJ Tatran Sedlčany a vyhrála 11-9. Mladší přípravka Bčko se utkala s TJ Ligmet Milín a prohráli 15-20 gólům. Dobrý den, já bych vás chtěl pozvat 1. června v sobotu na trať Pichce nad Příbramí, kde budeme s naším týmem a společně s našimi partnery připravíme akci spojenou s Dnem dětí, kde budou mít možnost využití jak děti, i dospělí, kde budou prezentovat naši partneři především prodejci nových vozidel, prodejci nových motocyklů, kde bude možnost svést se hlavně tatínkové a samozřejmě i maminky přímo na motorkách a s jeepama na trati Pichce. Samozřejmě nezapomínáme ani na ty nejmenší, kde budeme pro ně připravené taky využití, nebudu prozrazovat, je to menší překvapení. Začínáme teda o 10 hodin na trati Pichce 1.6. Těšíme se na vás. Dobrý den, já bych chtěla pozvat děti do muzea hornického, kde nám začali zase zlobit permoníci. Ty permoníci nám tady v muzeu budou zlobit v pátek 24. května a potom v sobotu 25. května. Jedná se o pohádku, kterou hrajeme tady v areálu Ševčínského dolu. V sobotu hrajeme pro veřejnost, začínáme v 10 hodin a poslední pohádka se bude hrát v 15 hodin. Na tu pohádku je potřeba se objednat, a to na telefonním čísle 318 626 307, aby na vás byla volná místa v důlním vláčku, protože součástí té pohádky je i jízda ve vláčku. A pak bych ráda pozvala ještě školky na pohádku zase Zlobivý permoníci, která se hraje v pátek 24. května. Máme ještě nějaká volná místa na dopolední představení. Ta pohádka trvá 30 minut. Ale s dětmi je možné se trvat tady v areálu Ševčínského dolu v rámci různých doprovodných dílen. Pohádka je vhodná i pro velmi malé děti, protože vláčkem jedeme jenom po povrchu, nezajíždíme do štoly, takže děti se nebojí a přijďte se pobavit do areálu Ševčínského dolu na pohádku Zlobivý permoníci. A připomínám, že hrajeme tedy v pátek 24. května
dopoledne pro školky, kde jsou ještě nějaká volná místa, a potom v sobotu 25. května od 10 do 15 hodin je potřeba se na tu pohádku objednat. Přátelé, přeji vám hezký dobrý večer. Jsem strašně ráda, že takový ten první okamžik, první tóny toho večera patřily kapele, protože sami jste slyšeli, že dnešní hudební doprovod až do 1 hodiny noční bude excelentní. Dámy a pánové, ten úvod, to byl Horváth Band pod vedením pana Horvátha. Vítejte tady u nás. Dobrý večer, děkuji. Když se něco děje poprvé, tak bývá veliká nervozita. Já jsem strašně nervózní, ale jsem strašně ráda, že jsou tady ještě daleko více nejnervóznější lidé, než jsem já. Já to nebudu protahovat. Přivítejme prosím příbramského anděla Jana Havelková. V sobotu se v Podlesí uskutečnil první charitativní ples. Jano, vy jako vlastně tvář spolku Radost příbramáčkům, jak jste spokojená? Tak já jsem nad míru spokojená, ten ples se zatím krásně vydařuje, je plný, prodali jsme vlastně všechny lístky na ten ples, myslím si, že se tady lidi baví a že si to užívají. Komu dneska pomáháme, koho jste vybrala? Dneska pomáháme Honzíkovi Labudovi, je to vlastně 2letý chlapeček z Březnice. Přišli se dneska na ples i jeho rodiče, takže i rodiče jsou součástí tohoto krásného večera. Tatínek se neubránil dojetí a mě sám říkal, že se neobrátil slzám, on plakal v jedné té části toho plesu. Jaký je příběh Honzíka? Tak příběh Honzíka je, ani nevím, jestli říct smutný nebo veselý, to chlapeček vlastně, který se narodil předčasně, narodil se, měl 0,5 kg, ale i přes ty všechny nemoci a diagnozy, co má, tak si myslím, že je to velice spokojně šťastný dítě. Já samozřejmě celou rodinu osobně znám, stali se z nás i přátelé, za co jsem strašně šťastná, a myslím si, že na to, jak moc je nemocnej, tak je to prostě báječný kluk. Podle čeho vlastně vybíráte příběhy, kterým pomáháte? Já ani nevím, ono to tak většinou samo všechno vyplyne, že prostě se naskytne vlastně příležitost někomu pomoct. V tomhle případě s Eliškou to bylo úplně jako nevinný, protože jsem řešila v jedné skupince prostě pomoc pro mýho syna a ona se mi ozvala právě s tím, že má paliativní péči svýho syna. Takže oni si o pomoc neřekli, ani nikdo od nich, oni dokonce odmítali dlouho, takže jsem byla ráda, že se mi vůbec přemluvila k tomu, aby jsme jí mohli pomoct. Vy sama jste maminkou 2 krásných chlapečků, máte několik prací, v zádech máte také podporu svého manžela, on se mi dneska svěřil, že vůbec neví, jak vy to všechno dáváte. Co pro vás rodina znamená? No, je to někdy náročný, to nepopírám, ale přesně ty situace, kdy těm rodinám pomůžete a vidíte prostě to dojetí a to, že jste jim pomohli, vás prostě nebo mě žene dál. Tak ať se daří, já myslím, že tohle byl první charitativní ples, ať není rozhodně poslední, ale vy do té doby určitě stačíte pomoci dalším příběhům dopsat veselější konec. Ať se daří, pevné zdraví, a děkujeme. Děkuji moc. Tak. Město Příbram podpořilo první charitativní ples.
spolku Radost Příbramáčkům tady v Podlesí. Proč? Proč? No, protože to je dobrá věc a město Příbram podporuje dobré věci. Vy sám jste přiznala v tom úvodu dnešního plesu, že paní Havelkovou znáte. My jsme spolupracovali dlouhodobě. Bylo to už, když jsem byl ředitel Centra sociálních zdravotních služeb, tak ona podporovala naše klienty v azylovém domě i v nízkoprahovém denním zařízení pro osoby bez přístřeší. Nosila oblečení, věci denní potřeby, byla takovým dobrým andělem pro naše klienty. A jak vy se osobně bavíte? Jste tady se svou paní? Jsme tady s paní a bavíme se skvěle. Bylo nádherné přetančení, ať už folklorní, anebo potom ta Akademie Latina. Bylo to krásné, tady dobré jídlo, dobré pití a hlavně dobří lidé jsou tady, kteří se sešli za dobrým účelem. Možná kdybyste teď mohla, protože takových smutných příběhů, které se mohou přepsat právě tím, že lidé nebudou lhostejní, je určitě daleko víc. Když byste mohl oslovit lidi, kdybych mohl oslovit lidi, tak bych řekl, nebuďte lhostejní a uvědomte si, že tím, jak se společnost stará o své nejslabší členy, podle toho se pozná, jak dobrá ta společnost je. Května 2019 se okolí památníku vítězství na Slivici proměnilo v areál, který připomínal bitvu, k níž došlo před 74 lety v této lokalitě. Byla to poslední významnější bitva druhé světové války v Evropě. Já jsem moc rád, že kluby vojenské historie se podíleli na této akci opět velice kvalitním výkonem. Scénář jsme měli připravený podle těch známých dějových scén, o kterých máme historické materiály, fotodokumenty i písemné archiválie. Myslím si, že ta ukázka byla docela zajímavá a zrovna tak se domnívám, že velice kvalitní výkon předvedla armáda České republiky, hasičský záchranný sbor a děkuji také policii České republiky za jejich dynamickou i statickou ukázku. No a samozřejmě v neposlední řadě těm hlavním spolupracovníkům a spolupořadatelům obci Milín a městu Příbram. Byli zde i zástupci Českého svazu bojovníků za svobodu, zástupci našeho zřizovatele. Bylo vidět, že i navzdory nepřízni počasí si sem našlo cestu okolo 5000 v celku spokojených návštěvníků, aspoň věřím. A domnívám se, že touto cestou je možné zejména té nejmladší generaci připomínat významné historické události, ke kterým u nás došlo a na které by se nemělo zapomínat. Zejména na oběti, které byly položeny za to, abychom mohli žít v míru. Pane generále, hrozí nám Čechům v dnešní době nějaké nebezpečí? Česká republika je součástí takovéto bezpečnostní komunity, což je Severoatlantická aliance a Evropská unie, která má také ambice na vojenské schopnosti, ale je potřeba vidět, že se mění podmínky. My často mluvíme o terorismu, mluvíme o migraci, ale je potřeba vidět, že se mění skutečně situace nejenom na východě Evropy, ale celkově ve světě. Američané začínají otevřeně mluvit o tom, že jejich hlavní nepřítelem a potenciální budoucí válka je s Čínou. Začíná se mluvit o problému, který je dlouhodobě znám, ale moc se o něm nediskutovalo, to je Severní ledový oceán a soupeření jednotlivých mocností a zároveň i států, jako třeba Norsko, Rusko, Kanada, Dánsko, pochopitelně Spojené státy americké, o ovládnutí tohoto prostoru a budoucích nalezišť surovin, které budou bezesporu v budoucnosti velmi potřebné. Ta situace je velmi složitá i v tom území Afriky. Nejenom ta bezprostředně severní Afrika, ale ten oblast Sahelu, o kterém se moc nemluví, a střední východ. Těch problémů se začíná generovat čím dál tím víc a pokud se nepodaří je řádně řídit, tak by se mohlo stát, že se dostaneme do situace, kdy budeme se zase poslat někam své vojáky válčit k obraně České republiky, byť tisíce kilometrů od našeho území. Pětnímu aktu bylo přítomno mnoho hostů. Několika z nich jsme se zeptali, proč by se měly tyto události připomínat. Je to důstojné připomenutí událostí konce světové války. Zároveň je to vynikající příklad toho, jak jde spojit ta pětní připomínka i s akcí pro veřejnost, která se za chvíličku bude odehrávat a jak je tady vidět, jak je tady plno, tak to přilákalo spoustu diváků, takže si myslím, že tady stráví příjemný den.
Pro mě je to určité memento, protože v době, kdy už Evropa de facto oslavovala vítězství, tak se stále bojovalo a stále zde umírali naši lidé. Pane starosto, pokolikáté obec Milín pořádá akci Slivice? Tak jde o 19. ročník, z toho 17. ročník je bitva a 2 roky byl pětní akt. Jak dlouho probíhají samotné přípravy? Tak ty přípravy vždycky probíhají zhruba leden, vždycky v tom roce, kde se koná ten pětní akt nebo bitva. Je to pro mě samozřejmě prestiž a je to vlastně úcta k těm padlým, kteří položili životy v tom roce 1945. Letošní připomenutí Slivice se konalo 11. května, tedy přesně na den, kdy poslední výstřely na Slivici v roce 1945 zazněly. Shlédnou připomínku na Slivici přišlo asi 5 000 návštěvníků. Judistického turnaje o pohár judo Příbram se konal ve sportovní hale v našem městě v sobotu 11. května roku 2019. Z celé České republiky přijelo 34 klubů a jeden rakouský klub a utkalo se mezi sebou celkem 220 soutěžících v kategorii od 9 do 15 let, tedy U11, U13 a U15. Tento celodenní turnaj se konal za velké podpory členů a přátel Příbramského juda klubu a finanční podpory partnerů klubu, města Příbram a Středočeského kraje, bez kterých by konání tohoto mezinárodního turnaje nebylo možné. Všem závodníkům a pořadatelům patří velké poděkování. V sobotu se turnaj úspěšně zakončil, ale již dnes se zahájily přípravy 4. ročníku, který opět přinese nejedno rozšíření s cílem přilákat velké talenty judistického sportu nejen z České republiky, ale i okolních zemí. A jakže se vedlo příbramským judistům? První místo si odnášela v kategorii U11 Suplinčáková Linda, v kategorii U13 Čepková Tatiana, v kategorii U15 Holobrada Josef a ve stejné kategorii Zelenka Martin. Fotbalovou akademii 1. FK Příbram navštívil místohejtman Středočeského kraje pan Miloš Petera. Pane Petero, jak byste zhodnotil fungování akademie 1. FK Příbram? Tak já po určitý době jsem se sem zase přijel podívat, abych se podíval na akademii. Za ty poslední 3 roky udělal velký pokrok. Myslím, že před 2 lety hrála vysokou soutěž v rámci Evropy. Já jsem se vedení chtěl zeptat, jak s tím oni dál chtějí pokračovat. Domluvili jsme se, že tato fotbalová akademie by měla být jedna z priorit Středočeského kraje a budeme se na tom podílet i finančně. Co říkáte, jak to hodnotíte do posudu podporu Středočeského kraje pro akademii? Tak ty projekty, které my jsme udělali řádově před a začali před 8 lety, kdy jsme udělali pilotní projekt s akademií basketbalu v Nymburce, tak vlastně tady ta fotbalová akademie šla v dalších kroků a myslím si, že ten projekt, který jsme tenkrát udělali, byl správný a je to vidět, protože jsem se i ptal, jestli se uplatnějí ty hráči potom v dospělosti a tady to funguje. Vy jste řekl, že jste si to dali jako prioritu, tyto fotbalové akademie. Můžeme tedy počítat s tím, že budete s podporou jako Středočeský kraj pokračovat? My to máme jako dlouhodobý projekt a dokud já budu na kraji, tak si myslím, že se s těmi projekty bude pokračovat. Dnes navštívil fotbalovou akademii 1. FK Příbram místohejtman pan Miloš Petra. Jak probíhalo jednání, co jste řešili? Tak já samozřejmě jsem rád, že přijel se podívat k nám na akademii a bavili jsme se normálně jako vždycky o tom sportu, jak to funguje, jak to nefunguje. Já jsem poděkoval za jejich podporu tomu kraji, protože ta není určitě malá a hodně nám to pomáhá. Přislíbil vám, že bude podporovat fotbalovou akademii i v příštích letech? Tak on se tváří a chová nejen k fotbalu, ke sportu všeobecně vstřícně, takže jsme se určitě domluvili na další podpoře. Jak podle vás funguje tady fotbalová akademie? Jste spokojen s jejím chodem? Tak určitě funguje to. Já si myslím, že na naše poměr docela slušně. Určitě by to fungovalo ještě líp, kdybychom na to měli větší peníze, ale jak se říká, na to si musíme počkat. Plánujete ještě nějaké novinky ve fotbalové akademii nebo například její rozrůstání? Tak bychom rádi samozřejmě tady postavili ještě pár boků a vůbec tu ubytovací kapacitu navíc. A jak říkám, to záleží na tom, jaký seženeme peníze. Takže ubytovací kapacita je maximálně naplněna?
Určitě. Vážení diváci, srdečně vás zvu na Schoolstock 2019, což je přehlídka kapel a souborů základních uměleckých škol našeho příbramského okresu. Tato přehlídka se bude konat v pátek 31. května na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka v odpoledním čase od 3 do 9 hodin večerních. Během tohoto odpoledne můžete slyšet kapely ze 6 základních uměleckých škol, například ze Sedlčan lidový soubor, Infinity Melody, poprokovou kapelu, ze základní umělecké školy v Dobříši kapelu Hrozba, z Březnice soubor Teen Band a ze základní umělecké školy v Rožmitále pod Třenšínem již tradičně For Evergreens. Od nás ze školy zahraje Private Space Orchestra a kapela Roofers a ze základní umělecké školy Antonína Dvořáka také zde v Příbrami zahrají Ladies and Gentlemen. Akce se koná v rámci ZUŠ Open 2019, což je celorepubliková celostátní akce pod nadačním fondem Magdaleny Kožené, která slouží k propagaci a zviditelnění našeho systému základních uměleckých škol v České republice, který je velmi jedinečný a unikátní a který rozhodně stojí za to dále udržovat. Všechny vás srdečně zveme, přijďte podpořit mladé umělce a přijďte si s námi užít krásné odpoledne. Dobrý den, já bych chtěla pozvat děti do muzea hornického, kde nám začaly zase zlobit permoníci. Ty permoníci nám tady v muzeu budou zlobit v pátek 24. května a potom v sobotu 25. května. Jedná se o pohádku, kterou hrajeme tady v areálu Ševčinského dolu. V sobotu hrajeme pro veřejnost, začínáme v 10 hodin a poslední pohádka se bude hrát v 15 hodin. Na tu pohádku je potřeba se objednat, a to na telefonním čísle 318 626 307, aby na vás byla volná místa v důlním vláčku, protože součástí té pohádky je i jízda ve vláčku. A pak bych ráda pozvala ještě školky na pohádku zase Zlobiví permoníci, která se hraje v pátek 24. května. Máme ještě nějaká volná místa na dopolední představení. Ta pohádka trvá půl hodiny, ale s dětmi je možné se trvat tady v areálu Ševčinského dolu v rámci různých doprovodných dílen. Pohádka je vhodná i pro velmi malé děti, protože vláčkem jedeme jenom po povrchu, nezajíždíme do štoly, takže děti se nebojí a přijďte se pobavit do areálu Ševčinského dolu na pohádku Zlobiví permoníci. A připomínám, že hrajeme tedy v pátek 24. května dopoledne pro školky, kde jsou ještě nějaká volná místa, a potom v sobotu 25. května od 10 do 15 hodin je potřeba se na tu pohádku objednat. Báječná středa ve Fashion Timeu Příbram. 50% slevy na vše. Otevřeno od 9 do 18 hodin. Jednodenní akce 22. května roku 2019 v obou obchodech Fashion Time v Pražské ulici. Máte doma hospodyni? Ale ne, takhle jsme to nemysleli. Váš manžel nemůže dělat vše v domácnosti. Určitě by se raději věnoval vám. A přitom je to tak snadné. Rádi vám pomůžeme. Stačí zavolat Úklidový servis Příbram. Naše profesionální hospodyně jsou prověřené, pečlivé, diskrétní a jen s těmi nejlepšími referencemi. Maximálně se přizpůsobí vašim časovým požadavkům.
Obraťte se s důvěrou na nás. Jsme firma s 20letou tradicí. My uklízíme a vy si doma užijte společné romantické chvíle. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Bosch Car Service sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz. Obchod Fashion Time Street v Pražské ulici nabízí v těchto dnech novou jarní a letní kolekci roku 2019. V tomto obchodě se prodává dámská i pánská italská móda, která je zde zastoupena značkami Aké, Alcott, Lizalou nebo pánská Sorbino, Alcott a Gianni Lupo. V nabídce nechybí dámské jarní bundičky, šaty, džíny, topy a spousta dalších kousků. Je tu i volnočasová móda pro mladé, tepláky a trička nebo džínové šaty. Pro drsnější pány je v obchodě Fashion Time Street v nabídce německá značka Yakuza Premium. Fashion Time Street má v Pražské ulici ještě druhý obchod, kde je zákazníkům nabídnuta luxusní italská móda značek Rinascimento, Kitana, Imperial a Please. Na všechny návštěvníky, kteří se přijdou podívat nebo zakoupit si zboží jarní a letní nabídky roku 2019, se těší kolektiv obchodu Fashion Time Street v Pražské ulici. Diktujeme rychlost internetu a proto vám nabízíme extrémně rychlou jízdu už za 329 korun. Objednávejte super rychlý internet od UPC exkluzivně jen do 21. dubna. UPC, užijte si každý moment.